hezké nedělní ráno. V téhle vesničce to na první pohled vypadá, jako kdyby tu roky poznamenaly jen lípy na návsi. Ale to je opravdu jen letmý pohled. Ve stavení, kde bývala hospoda, se točí místo piva, mozkové závity studentů, dobrovolných účastníků intenzivního internátního kurzu jazyka anglického, případně německého. Jsou to ti, kteří se rozhodli i na týden odložit svou identitu, nečíst noviny, nesledovat televizi a 12 hodin denně zrychleně vstřebávat výuku cizího jazyka. Teď už se nacházíme v relaxační místnosti, možná v pohádkové místnosti podle mě, protože to svádí člověka, paní Ivo a Pavle, možná k tomu, že by se natáhl a že by se ani nechtěl učit anglicky. Jakou důležitou roli tady hraje ta matrace, postel, sluchátka při výuce? Naše výuka je založena na několika základních principech. My vlastně, když jsme začínali po roce 90 s tím, co děláme, tak nám bylo jasný, že lidi nebudou mít čas ani potřebu se učit jazyk roky, že budou potřebovat se naučit rychle a hledali jsme proto způsoby, jak ten cíl naplnit. A postupem času, vlastně během těch 10 let, jsme se dopracovali k metodě, kterou tady aplikujeme a v ní právě hraje významnou úlohu uvolnění, relaxace. Takže naši frekventanti se tady učí 12 hodin denně a není dost dobře možný, aby dokázali se udržet čerství takovou dobu při klasickém způsobu výuky. Jsou mnohárčení, spěchej pomalu, nebo čekat se vyplácí a tak dále a tak dále. Není to proti samotnému smyslu té věci pospíchat, zrychlovat ty věci? Proti přírodě máte na mysli? Třeba. Já myslím, že ne. Nás těší, že lidi, když odsaď odcházejí po týdnu, tak mají takový pocit, že se hodně naučili, že odvedli hodně dobrý práce, ale přitom, že si svým způsobem tady odpočinuli. Takže to si myslím, že je takový. Pojďme, Ivo, třeba na mém příkladu si říct, jak byste to dělala, když víte, že před váma je jazykové poleno a já vím, že to slovíčko, které jsem se třeba učil nějaké na gymnáziu, no tak mě to trvalo, dejme tomu 2-3 měsíce a stále jsem se ho učil, měl jsem šit v ruce a napsal jsem si, jak se píše, jak se vyslovuje, jaký je český překlad toho slovíčka, no a mě to trvalo třeba 2 měsíce. Čili jak mě pomoct? Jak byste to udělali vy? Především nesouhlasím s tím termínem jazykové poleno. Nikdo není žádné jazykové poleno. Každý bez rozdílu věku, inteligence a pohlaví tu schopnost mluvit jazykem cizím v sobě má. Musí se proto trošičku něco udělat. A právě jedna z těch věcí velice příjemných je tahle místnost, kdy vlastně studenti 2krát za den přijdou, natáhnou se, nasadí si sluchátka, dají si brejličky a do uší jim jde slovní zásoba toho daného dne. A ta je na té kazetě nahraná způsobem, že tam je pauza, do které vy máte možnost si to hlasitě říct. Nikdo vás neslyší. Všichni mají sluchátka na uších. Tak a teď ten hlasitý projev je důležitý. Dejme tomu, když to povýším, že bych třeba i vykřikoval určitá slova. Může mě to pomáhat v tom, jestli mě to rychleji a pevněji usadí v paměti? Samozřejmě, k tomu jsou dynamická cvičení, to by mohl Pavel o dynamikách promluvit, to je vlastně jeho vymyšlenost. Skutečně dynamické cvičení, to je něco, co my jsme přidali do metody, která vlastně má svý základy v Lozanově sugestopedii a dynamické cvičení vypadají velice netradičně. To dynamické cvičení vypadá tak, že studenti chodí s šamanskýma bubnama kolem stolu, anebo pokud je venku hezky, tak venku po dvoře a hodně hlasitě vykřikujou slovní spojení, slovní zásobu, kterou si lektoři pro ně připraví. To, že ten projev je hodně hlasitý, má svůj důvod, protože člověk si pamatuje pochopitelně nejvíc z toho, co sám prožívá a je v tom nějaká emoce. Když něco zazvu, tak do toho... Emoce hrajou důležitou roli. Já jsem v úvodu, když jsem představoval ten váš zrychlený institut, bych řekl, výuky,
tak jsem tam prozradil, že dobrovolně vaši klienti, pokud je tak mohu nazvat, dobrovolně se vzdávají vlastní identity. Čili já třeba, kdybych přišel k vám, tak pravděpodobně bych tady nefiguroval pod jménem Tomáš Sláma, ale třeba, já nevím, Gregory Peck, jo? A vy byste to vzali, já bych vystupoval jako Gregory Peck, co by mě to přineslo podle vás? Svobodu. Svobodu. To já jsem si myslel peníze, ale tak dobře. Tím, že ono na to naše jméno je navázáno spousta takových věcí, které jsou úzce spojené s tím procesem vzdělávacím. Možná, že vy jste měl to štěstí, že vám se to nestalo, ale myslím si, že spousta lidí ve svém životě jako žáčci základní školy slyšeli: ty, Maruško, ty jsi na matiku tvrdá, ty nikdy dobře počítat nebudeš. A na to jméno je ten program nabalený, takže v tom člověku potom celý život zůstane: a já matiku neznám. To je jeden důvod. A druhý důvod je ten, že pokud člověk vystupuje jako někdo úplně jiný, tak nemusí hrát tu roli, kterou v životě hraje. A v tom je ta svoboda. Nikdo to neví, ani lektoři nevědí, kdo jste opravdu. Když už přijíždějí s tou svojí přezdívkou nebo s tím jménem, které se vybrali? Pochopitelně oni, než do toho kurzu přijdou, tak je nějaký vstupní procedury, kdy dostávají informace o tom kurzu a mimo jiný dostanou informaci o tom, proč je změněná identita, a vyberou si svoje anglický nebo německý jméno, pošlou fotku, aby se jí mohla připravit vizitka, takže oni víceméně přijedou připravení. Znají oni své civilní profese, povolání? Hraje to také nějaký rozdíl, že vedle sebe třeba je univerzitní profesor a student? Neznají, to je jedno z tabů, nebo jedno z takových pravidel, který tady platí a jsou na něj upozorňovaní hned při příjezdu, že hovory o práci jsou tabu. A víceméně snažíme se jim vysvětlit, proč tomu tak je, protože ono to je svým způsobem pro člověka osvobozující. Jestliže někam přijedete, kde se máte naučit jazyk a víte, že nejste svázán s tím, že jste ředitel nějakého významného podniku, že máte takový nebo takový vzdělání, a jak už Iva říkala, lektoři o tom nevědí. Ten systém u nás funguje tak, že když půjdete na kurz poprvé, tak lektoři nevědí, co jste, co zastáváte v civilním životě. Je to svým způsobem osvobozující. Mluvili jsme o pohybu, mluvili jsme o emocích, no ale nějakým způsobem tady musí být určitý řád a lidé, proto se na to ptám, pač to je moje životní téma, se potřebují také najíst, napít se. Mají tady nějaký servis, nebo jak to probíhá? Tak snídaně jsou připravovaný švédským stolem, jezdí sem každé ráno paní Pokojská a z místní malinký rodinný pekárny je dováženo skvělé pečivo, takže tu snídaní, když studenti přijdou z pokojů, mají na stole. A obědy a večeře si částečně připravují sami z mražených jídel v mikrovlnkách. 2krát do týdne vaří paní Pokojská teplé obědy a 3krát do týdne vaří oni. Říkáte oni, to znamená více než 2. Předpokládám, když tam jsou 2, 3, 4, 5 klientů, jak se domlouvají, když třeba v životě nestáli, já nevím, Johnny nebo Mary v životě nestáli u sporáku doma, nevědí, co je pánvička. A navíc ještě teda pravděpodobně spolu hledají petržel v anglickém jazyce, je to tak? Samozřejmě, dostanou anglický recept, jeden ten anglický rodilý mluvčí, nebo Američanky, jsou s nimi v kuchyni, nejdřív si vemou slovníky, ten recept si přeloží, ten rodilý mluvčí ukazuje, z toho by měl radost pan Jan Amos Komenský, to je přesně výuka, názorná výuka. Ukážou si, co je co, ukážou si, co znamená krájet, míchat a podle receptu ta skupinka připraví a prostře nádherně stůl se svíčkama pro všechny uvaří, přijde ta skupinka ze zhora, společně se nají a druhý den jim to ta druhá skupina oplácí. Takže je to nejenom, že to je zpestření takový trošku i oddechnutí od toho tlaku, ale je to opravdu se i naučí nějaký dobrý anglický recept. Tady je jasné, že se spojí netradiční výuky, ale jsou posazeny na, dejme tomu, pevném půdorysu, teď jste o něm mluvila. Přesto pravděpodobně se může stát, že někdo najednou, kdo byl zvyklý na tu tradiční výuku nebo byl zvyklý na domov, může prožít pocit třeba úzkosti nebo že mu to nejde. Protože tímhle jsem teda trpěl, se přiznám já, že když mě ta angličtina nešla nějak, tak jsem se tím trápil místo toho, abych se učil více.
Samozřejmě, že to se stává. Víte, on je to takový trošičku paradox na začátku, protože většinou se hlásí lidi do těchto kurzů, kteří sami někoho řídí. A teď sem přijedou a najednou od 7 hodin od rána do 11 hodin do večera jsou řízení. A některým ta naprostá změna dělá trošičku potíže a těžko si na to zvykají, ale je to záležitost tak 1-2 dnů, kdy si na ten rytmus a na ten režim zvyknou. Oni opravdu už ten druhý den odkládají hodinky a pokud mají nějaký ten pocit takový úzkosti, tak vždycky jednak se to pozná podle chování toho studenta, a vždycky je nějaký způsob, jak ho povzbudit, protože v něčem jsme každý opravdu dobrý. Já se přiznám, že už jsem povzbuzen. Slyšeli jste duchovní otce tohoto projektu, Pavla a Ivu Sudíkovi. Víte co, uložte mě, dejte mě přezdívku, mně se tady líbí a opravdu ještě dáte sluchátka na uši a ještě ty brejličky k tomu. Slibuju, že nebudu myslet ani na divadlo, ani na film, a že budu myslet jenom na angličtinu. Ale kdybyste byli tak laskaví, právě ulehám, tak mě vymyslete nějakou přezdívku, hezké konkurentní jméno, křestní. Tak, co třeba Bruce Willis? Jakou má navštěvenku Bruce Willis, tedy to přesně nevím, ale Jaroslav Karatěna má navštěvenku velmi zajímavou, tedy takzvanou vizitku, protože má napsáno Jaroslav Karatěna. Občas kráčí